Nevadí, nevadí, hraj. Dobře, Davi. Na běhu tam jdeme, Strido. Strido, můžeš tam být taky. Žádný útočník tady není. Co to je? Dobrý. Dobrý návrat, Váďo. Thank you.
Výborně. Ty náši jsou tam hrozně volí na prostředku. No, nemluvíte na sebe. Nás, dva hráči volí na prostředku. Pojď, dupej, chlapi!